problém industriálu je vlastně to odcizení a nejenom hmotový, ale i pocitový. Právě. Sluníčko tam bylo vždycky a to tam bude vždycky. Všechno, tak takhle. Tak, skvělý, skvělý. Dobrý den, já jsem Marek Číha, tady zrovna se nacházíme ve studiu 8, což je takový můj technický support ve všech realizacích architektuře. Vlastně, když se bavíme o tom, těch Vítkovicích, tak vlastně pro mě primárně bylo jako jasný přemýšlet o krajině a vůbec o těchto záležitostech. A když jsem vlastně viděl toho slona, což vlastně vidím od víc lidí než jenom já, tak já jsem jako těma neonama chtěl vlastně zvýraznit jeho základní jako linie a vlastně minimalisticky spíš tomu přistupovat. A naopak jakoby toho boha Radagasta jsem pochopil jako propojení nebe se zemí, oboli s krajinou. Tady se vlastně zrcadlí, že to jsou pochromované plechy, které se vlastně byly zrcadlí obloha nebe, takže tím způsobem se vlastně stává interaktivní. Že ten objekt není samý o sobě, že vlastně vždycky je spojený s tou svou oblastí. Já vycházím z kresby, vždycky jsem malíř, nejsem architekt, ani nejsem nějaký jako sochař, primárně teda. Tak ten neon vlastně na mě působí jako pro mě osobně něco jako šperk, který vlastně výrazně křehkost ty kresby v kontrastu vlastně tady s tou industriální krajinou, která tady vlastně v Vítkovicích jako se nachází, že jo. Vlastně ten objekt je úplně úžasný sám o sobě, že vlastně ta soutěž prakticky ani nemusela být vyhlášena. Jsem spíš jako na to poukázat, že a hlavně nechtěl jsem jako ve Vítkovicím jako Vítkovickým jako vzít slona, no, to jsem je nechtěl vzít. To je opravdu důležitá věc v tom celém projektu, že ty pochromané plechy, tam je to vlastně zrcadlení, to propojení, že vlastně ten slon jakoby je to takový ten dalíovský slon, který prochází mořem nebo hladinou vody nebo kraj, nebo lánem obilí a ty pochromané plechy jako znázorní tu krajinu, vlastně to je ten vlastně bůh Radagast je vlastně bůh hojnosti, jako slunce, ještě počasí, prostě pohostinnosti. Takže já jsem vlastně chtěl ty pochromované plochy jako znázornit tu krajinu. Vlastně tam je, ten Radagast pro mě je to zrcadlení toho nebe se zemí, propojení obly s krajinou. A takže tam ten objekt jako stojí a že to je slon, tak to mi přišlo úplně skvělý. Prostě, navíc to navazuje na moji tvorbu. Já...